Našli jsme úplně perfektní místo. Zabrali jsme hnedka dvě místečka na sezení, úplně v první řadě a užíváme si prostě to, tu atmosféru tady celý ten večer. Dali jsme si dvě pivka. Tady vám představím místní pivo Lion. Je to lager. Je tady z Ceylonu ze Sri Lanky vlastně a kolik má? Teď, bylo to jedno. Tady to nepíšu. Takže prostě takovýhle, jak to krásně vypadá. Je krásný. A je moc dobrý, teda musím říct. Je výborný, no. Jako víme, strašně dobrý pivo, asi tak chci říct. Hele, to co jsme měli na Nepálu, jsme měli pivo Everest. Ano. A to bylo strašně dobrý, je strašně dobrý pivo. A takhle jsme tady zabrali takovýhle místa, je to krásně úplně. Až na tu hudbu teda, to chci jenom říct, ta muzika je příšerná. Ale necha se to. Je příšerná a přesuneme se někam na živou muziku.